Také Petřvaldská radnice pravidelně slaví se svými seniory významná jubilea. 14. září jsme proto zajeli s kamerou do tamního kulturního domu. Dneska pořádáme setkání jubilantů 70 až 75 let, pro které máme připravený bohatý kulturní program. Kolem 100 jubilantů přijalo pozvání ke společnému setkání a ke společné oslavě. Letošním oslavencům popřála reprezentace města a slavnými melodiemi z operet a muzikálů jim zpříjemnili den solisté Národního divadla Moravskoslezského. Na každém takovém setkání se seniori zapisují do pamětní knihy. Na co ze svého života nejraději vzpomínají oni sami? Na seznamení s manželkou. Jsme spolu 53 let. No a je nám fajn. No tak, když byl člověk mladý, měla jsem děti, vnoučata teď, je to pěkné, no, ten život. Co byste si přála nejvíce? Ještě máte nějaké nesplněné přání? Ne, nemám. Já jsem spokojená. Co třeba sama nejradši vzpomínáte z toho života? Tak na děti, že se vyvedli docela. A hlavně zdraví, jakž tak, že funguje. No a to je hlavní. Mužů dost, že nám je pro radost, ať je stár nebo mlád, každý má ženy rád. Svobodou spytí jsou, každý však jedné pak chce své srdce dát. Tenhle kočičku najde bílou a ten zas malou.